Jako podle mě to, jako by když pojedeš, tak to prostě přejedeš. Ne, ale... Čus, já jsem zpátky s novým videem a samozřejmě dnešní video bude o ježdění, ale ještě než budeme jezdit, tak se zastavíme tady v Katmaru, což je jeden z tradičních bike shopů tady v Praze v Holešovicích, což je potom kousek na Štvanici, kam potom vyrazíme, ale protože se blíží Vánoce, tak jsem si pro vás připravil pro pár z vás nějaký ceny, které necháme právě v Katmaru, takže pojďme se tam podívat. Čau. Katmar je dovozce Fanu, což jsou samozřejmě komponenty, které už docela dlouhou dobu jezdím i já. Takže jsme se domluvili, že teďka před Vánocema vám tady necháme pro pár prvních nějaký ceny. Máme tady troje gripy, nechal jsem tady nějaký podpisové kartičky. Takže tohle video vyjde klasicky v neděli, takže v pondělí tady tyhle ceny pro vás budou připravené a je to samozřejmě ve stylu, kdo dřív přijde, ten dřív bere, takže v pondělí od 10 hodin by tady mělo být otevřeno, takže přijďte si pro tyhle věci a samozřejmě pak mi napište, na koho to padlo a kdo se tady zastavil. No a my už pomalu budeme jezdit, protože jak jsem říkal, tady přes vodu je hnedka skatepark na Štvanici, takže budeme dneska pojezdit tam. Minulý týden jsem jezdil na endurku, bylo docela dost sněhu. Změna podmínek, jsme ve skateparku na Štvanici a zkusíme to tady trošku pojezdit, vymyslet nějaký zajímavý věci. Já jsem na dirťáku teďka nebyl možná 3 měsíce, jezdil jsem spíš na velkých kolech, tak si myslím, že to bude docela zajímavý, uvidíme, jak mi to půjde. Tak by se mohli na začátek dát něco tady na tomhletom velkým funboxu, největší možnost poletu tady na celý Štvanici asi. Yeah! No to tam dej, vole! A musíš udělat. A pak to jde i na takovém funboxu. Hele, tak samozřejmě ten park je spíš takovej streetovej, takže by se mohli teďka zkusit nějaký manuálový liney. Máme tady pár nějakých nápadů, takže něco by se mohli zkusit, protože tady se na to přímo vybízí. OK. Byl jsem tam vycukaný, viď? Ale tohle to padlo z jedničky, tak by se mohli ještě nějaký další. Tam docela je zajímavá ta bedínka s tím ramorovým vrškem, takže tam by se mohli něco dát a nakombinovat to do toho rádiusu zatím. Ah! Ne! Tak viděl jsi, jak jsem tam byl? Yeah! Manuál na vrch, Marko dolů, otočka a pedal grind. Zpátky a do bodu. Dále. Ale mohli by se teďka zkusit dát něco tady z toho rádiusu do bengu, aspoň pár nějakých triků.
tak uvidíme, co vytáhne z klobouku Wilda. První tailwhip? No. OK, tak první tailwhip. Já teda, jo. Hele, já to nemám určitě tak na litry jako Wilda. Já musím jít z druhé strany a dám to z toho rádiusu do bengu. Takže uvidíme. Doufám, že to klapne. No, jako regulárně mě to vůbec neuráží jako tohleto. I když to je 5-4 flight, jo, jakože hodně. No hele, tak po skouknutí toho záběru byste nám mohli do komentářů napsat, jestli to je flare nebo 5-4, nebo co to je. Každopádně to hezký, takže myslím, že bys to měl zapojit jako do aktivních triků tvojich. Perfektní. Ten skatepark tady na Štvanici samozřejmě je víc skateovej, víc do streetova, takže to není úplně ten styl, který máme nejradši a to, co jezdíme nejvíc, ale i tak je super vlastně občas si něco takového zajezdit, něco, co je trošku mimo tu komfortní zónu a trochu nějaký jiný ježdění, takže sem tam vyrazit a dát si nějaký manuály, nějaký technické věci je prostě super a potom to zase člověku pomůže v nějakých jiných dovednostech, takže i tohle je fajn a je to super změna. Mohli bychom ještě dát nějaké věci, využít nějakých těch bangů tady. Tady za mnou je docela pěkná pyramida, nebo tady tenhle ten růžek, tak bychom mohli zkusit nějaký tailwhipy přesto. Já si ideálně downside tailwhip, protože to je taky zase něco, co úplně často nedělám, taková streetovější věc. Dobrý. Tak jo, blížíme se ke konci. Nakonec docela dobrá session s Wildou. Jsme to tady docela fajn pojezdili, nějaký triky padly. Takže myslím, že na zimní den docela fajn poježdění. Určitě mi napište do komentářů, kdo z vás dorazil do Katmaru a na koho padly nakonec ty ceny. To mě bude zajímat. A z dnešního videa teda už úplně všechno. Doufám, že vás to bavilo. Mějte se pěkně a čus!